Takže dnešní video bude o mac and cheese, americké klasice. V podstatě se jedná jenom o těstoviny smíchané se sýrem nebo se sýrovou omáčkou. Dělala jsem to už kdysi s květákem, je to úplně super. Vlastně jsem v podstatě originál nikdy nejedla. Já jsem těstoviny neměla moc ráda nikdy a nebylo to nic prostě těstoviny se sýrem. Mě furt připomínají špagety s kečupem a s ajdamem, jo, takže nikdy jsem to nedělala vlastně v originál verzi, takže tahle verze, kdy je pro mě zelenina a sýr, který miluju, cheddar miluju nejvíc na světě, a šlehačka, koření, tak je vlastně jednoduchá záležitost a zároveň strašně chutná. Upozorňuji, že je teda taky strašně kalorická, což jako tučná, no, takže jedeme na tuky, tak není v tom žádný problém. Pokud si uděláte tu porci, kterou budu dělat já, měla by být pro 2 až 3 lidi třeba, dost často se stane, že si chodíte tak dlouho přidávat, až už není komu jinému nandat. Takže budeme potřebovat květák, rozebraný na malé, opravdu malé růžičky, jo. Cheddar, šlehačka 33%, pepř, sůl. Na ozdobu je možná červená cibule, případně přidám ještě pažitku. V podstatě je to všechno, nic jiného tam není potřeba. Takže květák zalijte vařící vodou z varné konvice, osolte 3 mážičkami soli a nechte ho 10 minut odstát. Sýr si nastrouhejte na hrubo, připravte si bylinky, které případně chcete přidat do omáčky. Můžete přidat i hořčici, lžičku, nebo hořčiční prášek, pokud máte. Jdeme na omáčku, necháme odležet květák. Omáčku udělám na sporáku, to znamená, že si vezmu smetanu, povařím ji se sýrem, aby se sýr ve smetaně rozpustil. Že mezi tím, co vaříme omáčku, tak si můžeme překrát, pokud hodláme přidat, tak si překrájím bylinky. Dávám tymián, protože mě nejvíc chutná v té kombinaci. Tady už máme povařenou omáčku, přidala jsem do ní ještě asi deci mlíka, aby nebyla tak hustá, protože toho květáku mám přece jenom dost. Omáčkou zaliju květák. Posypu bylinkami. A já si přidám asi lžičku hořčice. Opepříme. Pořádně promícháme. Přesypeme do pečící nádoby vhodné do trouby i vhodné velikosti. Přece jenom musí zůstat v nějaké vrstvě, budeme ještě pak promíchávat v troubě, aby bylo obaleno opravdu kompletně. Nesolím už osobně, tím, že jsem osolila ten květák, i když se nevařil a potom sýr dost slaný. Takže už nesolím nic. Dám do trouby na 180 stupňů a budu péct přibližně 30 minut, v podstatě dokud květák nezhnědne a sýr nezezlátne. Před koncem pečení můžeme posypat ještě sýrem, většinou to nedělám, uvidíme. Takže pekli jsme 30 minut na 180 stupňů na konvenci, horní a spodní ohřev. Poté jsme promíchali, přidali na 250 stupňů a přidali horkovzduch na 10 minut. Po 10 minutách zasypali vršek sýrem a dopekli ještě 10 minut. Teď si nakrájíme pažitku na ozdobu. Thank you.
tady máme naše krásný Laukar mac and cheese. Šlahačka se takřka vyvařila. Šlahačka se takřka vyvařila. Je krásně opatlaný sírový květák, který se jenom těší, až ho někdo sežere. Takže jdeme na to. Vidíte, jak krásně se vyvařila ta smetana. Trošku to vypadá jako knedlík s vajíčkem, ale není. Dobrou chuť.